ráda, že je tady konečně taková větší kapsa, se dá dobře i roztáhnout. Je, dejte mi tam těch 20 kilo, já už se těším. Já to neběžím, já si to užívám. Ale spíš zase jako těžíme z toho bytí v té přírodě, takže my nespěcháme. Ale tady je super, že konečně tohleto se jenom takhle odsvakne a nemusíš tady předělávat jako u původní verze. Tak si...